Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme tu jízdu s tím slibovaným Škodou 25TR Citelis v barvách dopravního podniku města Brna a pojedeme linku 17 z Bělic na Rychtářku. Takže jdeme na to. Tak jo, takže my už se pomalu můžeme teda vydat na jízdu. Asi ještě takhle klasicky prošlápnu brzdu, aby se mi to jako by skalibrovalo. Ještě si to maličko stlumím a můžeme se teda vydat na jízdu. Tak, proč jsem si vybral tady tuhle linku? To poznáte spíš až na konci linky, ale tahle linka má nějaký brněnský rysy. Konkrétně je tam jedna část Bělice z brněnských Kohoutovic, kterou fakt jako lze úplně snadno poznat, takže proto se mě tady tahle linka fakt jako hodně líbí. Příští zastávka Dobrodružná. Jinak musel jsem si samozřejmě nastavit brněnský hlášení nebo brněnský styl hlášení, máme tady i brněnský označníky a tak dále, takže je to prostě dneska zase v mým oblíbeným brněnským stylu. A dneska jsem se rozhodl, že konečně pojedu bez navigace, že to teda zkusím. Už jakoby zkušený simťák bych to měl docela znát. Tak uvidíme, jak to dneska vyjde. Tak, ani nevím teda, kolik tady těch trolejbusů vyšlo, nebo teda jezdilo v Brně. Dobrodružná. Já to schválně jenom rychle najdu. Tak jo, takže rychle jsem to našel, mám teda jenom maličký zpoždění. Mám tady teda na stránkách bmhd.cz, tak tady mám záznam, Štefkova, že bylo jenom 9 tady těch vozů v Brně. To jsem si teda myslel, že jich bylo o trochu víc, že jich bylo třeba 15, ale bylo jich teda jenom 9 a všechny z nich, aspoň teda doufám, že všechny, ale měly jít v roce 2022 do Ústí nad Labem, kde asi teda jezdí doteď, co tak chápu. Takže docela škoda, že se jich Brno zbavilo. Jako oni nějaký stáří už samozřejmě měli, ale podle mě to ještě nebylo tak hrozný, že by to muselo jít na vyřazení nebo na prodej. Ale chápu, že tam prostě Brno pak plánovalo nákup dalších kloubových trolejbusů a teďka by už tady stejně asi nejspíš nejezdili. Štefkova. Protože je tady samozřejmě hodně velký provoz těch Solarisů, teď přesně nevím zase ten typ, to se omlouvám. Příští zastávka u školky. A máme tady i nějaký ty kloubový trolejbusy v kastle Soru NB18, takže jsou tady nějaký kloubový trolejbusy a myslím si, že by stejně tady ty Citelisy asi byly časem vyřazený, ale jako měl jsem spíš na mysli to, že to bylo docela brzo, protože pak ještě jezdili kloubový úplně ty nejstarší trolejbusy, takže je to docela škoda, že tady tyhle Citelisy šly takhle rychle pryč, no. Ale máme to tady aspoň v tom Simtu, to jsem teda rád, že to máme v tom Simtu, a jestli tady s tím můžeme krásně projet. Tak, kde máme červenou, máme přehozenou, dobře, to je v pořádku. Tak, bacha, teď ať nezůstaneme stát a je. Zůstali jsme stát, takže musíme použít tlačítko nouze. Tak, dostaneme se krásně z toho mrtvého bodu a můžeme pokračovat. To se mi tady už párkrát stalo, protože si hlídám prostě vždycky ty výhybky. U školky. A samozřejmě potom už jak si zapomenu na ty mrtvý body. Příští zastávka Brněnská. Jinak teď už asi nebude žádná úplně doprava, máme tady 20 hodin a 33 minut. Já jsem si to takhle nastavil a dal jsem si teda denní dobu, nebo to denní osvětlení, aby jsme nejeli zase v úplné tmě, protože ta tma, co si budem, tak v tom Simtu nevypadá úplně krásně, tak jsem si řekl, že sice tady máme 8:30 večer, ale že tady necháme to denní osvětlení té hry. Tak, můžeme pokračovat. Příští zastávka z Kuherského. Jinak používám zase poptávku, jak jsem už říkal v minulém videu,
poptávka mě dává jako takhle smysl, takže budu otevírat dneska zase dveře pomocí poptávky. Až budeme mít třeba nějaký starší vůz, který tou poptávkou vybaven nebude, tak samozřejmě tam budeme používat normálně manuální, nebo budu používat manuální otevírání dveří. Skuherského. Tak, na Skuherského máme tady ještě trošičku čas, což je paráda. Takže to zpoždění, který jsem měl na začátku, teďka jsme krásně dohnali. Takže to je pecka. Vyjíždíme úplně krásně na vteřinu. Příští zastávka Palmová. Tak, ještě se podívám do palubáku. Až 20.51 dojedeme teda na Rychtářsku, to je ještě nějakých 15 minutek, takže nějaká, teď už asi natáčíme nějakých 5 minut určitě, to natáčím, takže cca 20 minut má tady tahle linka, což je docela dobrý. To je docela dobrá jízdní doba a krásně si tady jako zajezdíte, protože vede od toho jihozápadu města až na východ města, krásně jedete až přes to centrum, takže tady se fakt jako projedete. Tak, výhybku si dá doprava. Palmová. Tak šup. Zastávka Studentská. Tady je to trošku vždycky blbý v téhle zatáčce. Tady když jede třeba nějaký nákladák, tak je to tady takový zajímavější. Ale teď naštěstí tady vůbec nic nejelo. Tak doleva, tady dáváme přednost samozřejmě. Tak, ale vypadá to, že máme volno, ještě tady počkat. Tak tady nemáme ty mrtvý body v našem směru. Já už jsem si to pak uvědomil, začal jsem se víc dívat na ty dráty, jak jste mě tam někdo poradil, že se mám dívat na dráty, kde jsou takový ty černý věci, fakt nevím, jak se tomu říká, tak tam jsou vlastně ty mrtvý body, takže oni v nějakým směru nemusí být vůbec ty mrtvý body, jo. Já jsem si vždycky myslel, že jak se jede přes výpku, takže prostě nějaký ten mrtvý bod tam je jako vždycky, ale není tomu tak, takže na to taky bacha, jestli to třeba někdo nezná, tak jak já. Tak, ale tady to vypadá, že v pohodě. Tak, ještě počkáme takhle do té zatáčky. Vlastně tady nejedeme přes hlavní nádraží. Ale ono je dobrý někdy se tomu hlavnímu nádraží vyhnout. Studentská. Ale jako jezdí se tady s tím trolejbusem fakt pěkně. Jen škoda třeba těch nefunkčních zrcátek. Když už je třeba ta palubka taková, jaká je, že prostě ještě z té staré generace těch modelů, tak příští zastávka, to by asi čak nevadilo. Ale chtělo by to prostě ty zrcátka aspoň, protože když tady takhle se potom dáte ten pohled na ty zrcátka, jo, tak je to takový divný. Tak, náměstí Osvobození. Tady mám vždycky trošku problém s orientací, tady v těchto ulicích přesně, protože vím, že někde před náma je právě ta křižovatka, kde se to tak jako rozvětvuje, je to tady jako podobný a mám tady fakt jako hodně problém se zorientovat, kde jsou, no, takže doufám, že ten problém teďka mít nebudu, musím hodně zapřemýšlet. Jo, protože tady už bude výhybka, pokud se nemýlím. Já se teda na tu navigaci... No, jedeme doprava, To bych možná netrefil. Tak, výhybku doprava. Dáme takhle krásně blinker. Tak, auto tam stojí docela vzadu. Takže to by asi problém být neměl.
Tak a můžeme volit. No, náměstí Osvobození. Doleva by to bylo na Karlovo náměstí, pokud se nepletu. Já si to pořád prostě pletu, no to je... To je klasika no, u mě. Tak, tady nám jezdí tramvaje samozřejmě. Tady nám jede linka 2 do nemocnice, takhle napravo. A tady nám nejspíš čeká linka 1, mám takový pocit. Jo, je to jednička. Náměstí Osvobození. Tak, teď uvidíme, jestli teda nám vyjde ten... tak nic, nevyjde nám semafor. Už tady vyjíždíme s minutkou zpoždění. No, tak si tady chviličku postojíme. Ale třeba minule, když jsem si to jel mimo kameru, tady tuhle linku, přesně tady v tomhle směru, tak jsem tady docela dost jako stíhal. Jo, já jsem přijel na rychtářku, myslím, tyjo, se 40 vteřinama zpoždění jenom, fakt jsem jako, a to jsem nejel nějak jako mimo předpisy, jo, jel jsem hezky podle předpisů, ale ty semafory vycházely, preference asi fungovala skoro všude, takže já jsem byl úplně spokojený. Zastávka Marie Sklodovská. Tak, tady máme křížení s tramvajovou trolejí. Takže to budu brát takhle bez výkonu a pomalu. Asi by to tam mělo být takhle bez výkonu a nějaké pomalejší rychlosti. Tak, opět moje oblíbené kruháče, takže bacha na to. Tak, nic tam nejede, máme oranžovou, takže to je doprava, to je dobře. A tady ty mrtvý body v našem směru nemáme, co jsem se tak dobře díval. Jasně, takže v pohodičce, to můžeme brát trošku pod výkonem. Tak, Marie Sklodovské. Sklodovské, OK. To je tady a my jedeme doleva, takže to mám dobře nastavený. Tak, tady máme ten odpadkový koš. Marie Sklodovská. Takže zastavím takhle před ním, ať paní nenastupuje přes koš. Tak, můžeme odbrzdit. Co, opustí nás někdo? Ne. Nikdo nás, no a tady stejně, co teď jako, hoši? Ne, prostě jak kdyby nás fakt nemohl pustit. Příští zastávka Spolková. Teď se mně zdá, ale to je asi jenom můj nějaký pocit, že teďka mě nějak nepouštějou ty auta tady, jo. Já jsem si říkal, tyjo, jestli to je nějaký rozbitý, protože já fakt třeba blikám doleva, stojím na zastávce, blikám doleva a nikdo mě prostě nepustí, jo. Fakt až třeba 10. auto. A teď se mi to stává relativně často, tyjo. Tak, tady to budeme brát trošku obloukem, ať jsme hezky pod těma drátama. No tady už nás takhle předjíždí hned auto. Bože, to jsou fakt řidiči, to je strašný. Tak, zastávka Spolková, přijíždíme semka s 2 minutkama zpoždění. Spolková. Co se dá dělat? Příští zastávka Jana Bechera. A tady už máme nefunkční semafor, protože už je samozřejmě 8:45, tak někde ty semafory už budou nefunkční. Ale schválně, jestli, to mě zajímá, jestli potom na té konečné poznáte, nebo když budeme přijíždět už na tu rychtářku, tak jestli poznáte právě tu brněnskou městskou část Kohoutovice. Už jsme vlastně jednou jeli z rychtářky směrem na Bělice, takže jsem zvědavý, jestli to poznáte, když teďka pojedeme naopak. Jana Bechera. Protože teda musím říct, že to je fakt jako dost okatý. Zastávka Rosenauerova. Rosenauerova. To je název, tyjo. Tak, tady prosím, ať nám to vyjde. Tady bych nechtěl stát. Tady z nějakého důvodu vždycky stojím docela dlouho. Tyjo, tam je takhle pěkně udělaný náměstí. Tam ani nevím, jestli se nějak jezdí. Jako asi jo, ale fakt pěkně. Tak, tady máme takový prudčejší odbočení doprava. Ale naštěstí je to relativně v pohodě, protože tam
ty čáry, kde ty auta mají zastavit, jsou relativně daleko. Takže se tam jde jako vytočit i s takhle dlouhým trolejbusem. Jo, jak vidíte, tak tady ten odbočovací pruh je tam jako fakt daleko, takže i když tady stojí nákladák, tak úplně v pohodě se tady vytočíte s tím dlouhým trolejbusem. Rosenauerova. Příští zastávka poliklinika. A teda musím říct, že 26 lidí takhle večer je docela jako dost. Čekal bych tady míň. Ono samozřejmě v takhle večerních hodinách je docela zbytečný brát ten kloubový trolejbus, ale už jsme si o něm dlouho říkali, že ho natočím, tak jsem ho chtěl konečně vzít, no. Tak, tady hodně zapomínám si u nemocnice přehodit hýbku, nevím proč. Takže si rovnou přehodím takhle do přímého směru, paráda. V přímém směru mám i ty mrtvý body, takže se tady musím trošičku rozjet. Příští zastávka Čechova. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte se prosím své jízdní doklady. Tady mám ještě ten úsekový dělič, či jak se tomu říká. Tak a je to krásný, teď nám to píplo a můžeme zase vyrazit. Aspoň myslím, že se tomu říká úsekový dělič, ale asi to tak bude. Já vím, že něco obdobného funguje i samozřejmě u tramvají a i na železnici. Jsou tam taky nějaký děliče a ne vždycky ty vlaky můžou jet plným výkonem, musí někde ten výkon stáhnout a pak ho zase dát. Ale teda vím, že i pár míst to předpokládám, vlastně ne, kde se mění trakce, ale ani nevím, proč to tak je, ale vím, že za Brnem někde to je taky, že se musí dokonce sundat sběrače, jo, že vlak musí sundat sběrače a pak je zase nahodit až za tím místem, vůbec netuším, když tak mě to do komentářů prosím někdo vysvětlete. Čechova. To mě jako fakt upřímně zajímá, proč tomu tak je, protože teda ani nevím, co se stane, když na to jako ten strojvedoucí zapomene. Příští zastávka Jungmannova. Tak, už se pomalu, ale jistě dostáváme do konečné fáze naší cesty. Už to máme jenom nějakých 5 minutek jízdy. Tak, tady doleva, to je teda doprava, to je v pořádku. A tady konečně poprvé asi tady vidím na té křižovatce rozsvícenou odbočovací šipku doprava, ale bohužel auto před náma jede rovně. Tak, pacha ještě na ten zadní článek, ten tady docela dost jako vybočuje. Jungmannova. Celkově mě zajímá, jestli někdo z vývoje Simtu, tak jestli má prostě nějaký kořeny v Brně. Příští zastávka Šeříková. Protože prostě těch brněnských odkazů je tady víc, jo. Samozřejmě takový dva největší, tak právě teďka ty Kohoutovice, který si za chvilku ukážeme, ale pak je to taky modřická smyčka tramvajová, jo, která je tady na lince 3, takže a je to Červený vrch Konečná. Takže jsou to prostě takové věci, které tady člověka tak jako mile překvapí, no, když je z Brna. Tak, zastávka Šeříková, ta je ještě v pohodě, ale myslím si, že ta další, na Míráku, tak tam je náhradní Šeříková. Zastávka. Tak, tady bychom taky mohli teda stihnout tu zelenou. A, jasně, jenom jsem to dořekl, tak tam musela padnout červená. Příští zastávka na Míráku. No, mám pocit, že tady ta zastávka právě na Míráku tak je trošku přehozená
směrem vpřed, nebo respektive vzad. A právě teďka je tam nějaká rekonstrukce té původní zastávky, takže jsem zvědavý. Tady je to takový zvláštní, že tenhle pruh vlastně takhle trošku divně musíte přejet takhle doleva, ale pořád si musíte udržovat ten svůj pruh. A jsou tady pořád dva pruhy rovně, jo? Ale je to takový zvláštní. Tady vždycky jsem se tak jako trošku nachytal, že jsem pak nevěděl, jestli to není jen odbočovací pruh doprava. A tady máme právě tu náhradní zastávku. Na míráku. Jo, jak vidíte, tak ta původní zastávka tady je v nějaké rekonstrukci. Příští zastávka pod Kaštany. Tak, zastávka pod Kaštany a už se pomalu, ale jistě dostáváme prostě do té fáze, že tady poznáváme ty Kohoutovice. Jo, ono když jedete v Brně, jestli to tam někdo znáte, od Antroposu směrem nahoru na Kohoutovice, tak víte, že takhle cca to tady vypadá. Tady někde takhle po levé straně teoreticky by mohl být ten aquapark, který je v Kohoutovicích. No a tady už to samozřejmě poznáváme, tady je hodně typická v Kohoutovicích taková výrazná tady ta zastávka, která leží tady takhle naproti, která je takhle v tom, je tady dokonce i ta služební taková trolej, kde si manuálně musíte přehodit, tady není vyhýbka a můžete se tam otočit, jak vidíte, jo. A ta zastávka, která takhle leží prostě v té zatáčce, je tam takhle vykouslá, takže to je úplně typický znak takhle těch Kohoutovic a podle toho já jsem to úplně poznal. A fakt i ta služební taková trolej otáčecí, tak ta tam fakt je a je to úplně stejně. Je to hustý takový odkazy prostě z toho reálného světa, ještě z Brna, tyjo. Masakr. Zastávka Demlova. A tady už to je takový jako poloviční, řekněme, ale tam ten kousíček prostě toho půl kilometru, tak to je prostě reálná kopie brněnských Kohoutovic, takže bravo. To teda mě úplně zahřálo u srdíčka, když jsem to tenkrát viděl poprvé, když jsme jeli, ne, to jsem jel mimo kameru ještě, a i tu 17, jsem si to zkoušel projíždět, tak hned prostě mě to trklo. Říkám, je, to jsou Kohoutky. Demlova. Tak, Demlova je naše předposlední zastávka, myslel jsem si to dobře. Zastávka Rechtářka. Konečná zastávka. Tak, tady teď máme maličkej úsek, kde je 60 za hodinu. Takže to můžeme tak jako vyzkoušet. Ale před náma už leží přechod, kde je opět snížená rychlost na 50, na těch standardních 50. No a tady za levotočivou zatáčkou už přichází naše konečná zastávka. A Rychtářka teda. Je tam docela takovej, bych řekl vulgárním slovem, debilní nájezd potom na linku. Jo, tady je to ještě víceméně v pohodě. Máte tady dostatek místa pro to se nějakým způsobem stočit tady s tím autobusem nebo respektive trolejbusem. Ale potom, jak vidíte, tak ten nájezd na tu nástupní zastávku. Rechtářka. Konečná zastávka, prosím, vystupte. Je takovej zvláštní prostě, jo. Já to ještě ukážu takhle zvenku. Jo, jak můžete vidět, tak je tam fakt malej prostor na otočení a ještě se to tak jako divně zvedá ta silnic a vy pořádně ani nevidíte, jestli něco jede, protože tam je hned zatáčka takhle za těma stromama, takže vy tam vůbec vlastně nevidíte a jedete tam docela naslepo. Jo, takže to asi jenom tak k tomu, jak to tady vypadá. No nic, zavřem a otevřem si teda jenom přední dveře. Dorazili jsme na konečnou, takže já takhle ještě ten trolejbus vypnu, ještě teda můžu takhle zhodit rychlost, no a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, já vám moc děkuju za sledování tohohle videa a i moc děkuju za veškerou podporu, už tady je skoro, aspoň teda v době, co to natáčím, tak 2100 odběratelů, což je neskutečné číslo, je to fakt jako parádní, takže moc děkuju.
Chci jenom tady týznout zase nějakou soutěž, tak soutěž bude. Rozhodl jsem se, že to nebude za každých 1000 odběratelů, to bych dělal soutěž už poměrně potom často, protože ty odběratelé fakt rychle přibývají, ale rozhodl jsem se, že zase udělám před Vánoci nebo kolem Vánoc zase nějakou soutěž, takže rozhodně se těšte, odebírejte a před Vánocama zase uděláme něco, takový vánoční potěšení bych to nazval. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, ještě jednou vám moc děkuju a já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.